Ahoj všem, já jsem Jean-Luc a rád bych ti představil naše nejnovější single Do It Anyway. Ten vychází 29. září na všech hudebních platformách a exkluzivně ho můžeš podpořit už teď na Beatportu, kde se za pouhých pár dnů dostal na 3. místo v Best New Hype Dance Electropop žebříčku. Krom toho, tenhle náš single oficiálně remixoval Motivate, což je producent známý převážně z 90. let, který spolupracoval například s Erasure nebo Spice Girls. Moc děkujeme za podporu a doufám, že se ti tenhle single bude líbit.